Damašková psí známka. Jinak se to samozřejmě ani snad nazvat nedá. To zajímavý nápad. Není to příbonůž. Nemůže to samozřejmě bez pouzdra pronošení na krku mít ostrý hrany. Je to spíš myšlený jako ozdoba. A nebo v nouzi se to samozřejmě dá vybrousit. Jo. Ostrost, je to na to připravený. Asi pak byste na nějakým kameni v nouzi z toho čepel vybrousili. Protože už tak je to tak akorát. Vy jste si nepodřízli sami krk a aby vám za pár minut na šutru vylezlo ostří. Nevím, třeba je to myšlený jinak, ale já jsem to pochopil takhle jako servivalovou pomůcku. Samozřejmě řetízek na krk.